Ahoj, tady nocou Fanny a vítej u dnešního videa. Dnešní video je naprosto očividný. Dnešní video bude o mých nových růžových krátkých vlasech, ze kterých jsem naprosto unešená, takže prosím minutu ticha pro ně. V životě jsem nebyla takhle spokojená s mýma vlasama. Myslím si, že skoro všichni z vás asi tušili, že půjdu na změnu vlasů. Já jsem to vždycky jenom někde naznačila, ale furt jsem to tak nějak jako tutlala. Na co konkrétně jdu, jsem vůbec jako neříkala. A tohle je ta velká změna. Já jsem absolutně nadšená z mých nových vlasů. A opravdu uctívám moji novou kadeřnici, a to je Dominika Ressler. Pokud ji neznáš, tak se určitě podívej na Instagram, je tam jako Dominika Ressler, myslím, já ti to sem někam dám. Já tomu prostě nemůžu uvěřit, je to mladá, milá holka, která fakt umí to své řemeslo a přitom není vůbec nafoukaná. Jediný, co musím podotknout, že jsem se opravdu bála, co z toho vznikne, protože já jsem nikdy neměla až tak skvělé zkušenosti s kadeřnicema a de facto nikdy jsem neodešla s tím, co jsem chtěla. Takže jsem měla takový trošku předsudky, že jsem se fakt bála, co mi udělá na té hlavě, aby to chytlo. Ale jak vidíš, všechno dobře dopadlo a já jsem neskutečně šťastná. No, abyste viděli, jaký kus vlasu mi odstřihla Domča, tak dobrý den. Takovýhle copánek mi Domča odstřihla a já jsem se bála trošku, že to bude takový emocionální pro mě a že budu chtít brečet, ale když mi to úplně dostřihávala do toho konce a teď to udělalo jenom taky to cvak a já cítila, že se mi uvolnila ta hlava, tak úplně jsem si řekla, jo, nová etapa mýho života. Úplně jsem byla naopak fakt šťastná a spokojená, že tohle mám odstřihlý. Navíc tyhle ty vlasy fakt zažily všechno možné, takže to byly úplně takový jako už zničený vlasy, takže jsem ráda, že se to odstřihlo. A vlastně Domča je absolutně neuvěřitelná, protože to, co jsem jí řekla, to udělala. Řekla jsem jí, že chci delší mikádo s takovým tím mírnějším spadem, že vepředu je to trošku delší, ale ne úplně. A že chci růžový vlasy, jako je cukrová vata, takže žádná křiklavá růžová, ale taková ta pastelově růžová. A fakt jsem se bála, jak to chytne, ale prostě tahle barva, absolutní dokonalost, jsem strašně zamilovaná, úplně fakt. Krásná barva. Mně se to hrozně líbí, když je to totiž takhle za těma ušima, že když se to dá za ty uši a tady takhle koukají ty dva pramínky, mně to přijde hrozně hezký k tomu mikádu. No ale vlastně, když to úplně rozpustím, tak takhle je vidět, že to je mírně seseklý, že tady vepředu je to delší. A vlastně v ten den mi Domča musela udělat ten styling dorovna a musela mi to i vyžehlit právě kvůli tomu střihu, aby viděla, jestli všechno dobře sedí. Já vím, že jako k mému kulatému obličeji to není úplně jako ideální, mít to úplně takhle, ale musím se přiznat, že i v této rovné podobě to absolutně miluju. A chtěla bych strašně moc poděkovat Nikče, protože ta mě s Domčou spojila a jsem ti za to strašně moc vděčná. Další absolutně skvělá věc, jak jsem přišla na tu netestovanou kosmetiku. V životě mě nenapadlo, že bych v Česku se snažila hledat nějakou kadeřnici, co by dělala s netestovanýma barvama. To mě jako ani ve snu nenapadlo. V zahraničí možná, ale tady fakt jako v Česku ne. A hádej, co Domča dělá s produktama od Paula Mitchella. A Paul Mitchell má HCS certifikát, což znamená, že netestuje. A já jsem absolutně nadšená, že mám vlasy barvený netestovanýma barvama. To je prostě, to se všechno tak krásně skloubilo dohromady, všechno úplně haleluja, prostě úplně nejlepší na světě, nejlepší na světě. Fakt Domí, pokud se koukáš, strašně moc děkuju. Je to nádherný, fakt jsem unešená. Jinak u Domči jsem si samozřejmě poseděla, byla jsem tam asi 8 hodin, takže jsme s Domčou probrali úplně všechno, až po nesmrtelnost chrousta. A musím říct, že mi to vůbec nevadilo, protože Domča je fakt hrozně malá holka a dá se s ní o všem povídat. A ještě musím teda podotknout jednu strašně důležitou věc pro mě, a to je to, že já vím, jde o vzhled, jsou to jenom vlasy, ale mě ta změna těch vlasů strašně moc zvedla sebevědomí. Hrozně moc mi to pomohlo a opravdu mě to úplně udělalo šťastnější. Cítím úplně, kdyby mi to zalepilo šrám na duši a udělalo mě to fakt šťastnější. Ono to vypadá, že třeba jsem sebevědomá, nebo já nevím, jak to vypadá, ale ono to tak úplně není. Třeba s mojí postavou jsem strašně dlouho nebyla spokojená. A vlasy, to jsem tak nějak jako neřešila, prostě obyčejný vlasy. A teď, jak jsem začala s tím jídelníčkem odevít, tak jsem začala hubnout. A teď ještě ty vlasy do toho. Tak to byla jak třešnička na dortu a úplně cítím, jak mě to zevnitř udělalo šťastnější. Takže pokud třeba právě ty zvažuješ, že chceš nějakou změnu třeba vlasů, nebo začít hubnout, nebo se chceš jinak oblíkat, prostě běž do toho. Doporučuji ti to, protože opravdu to pomůže hlavně tobě. Pokud máš třeba právě trošku problémy se sebevědomím, tak ti to opravdu doporučuji. Běž do toho. Hrozně moc ti to pomůže a udělá to tebe šťastnější. A když ty budeš šťastnější, tak
budeš dělat i to okolí kolem sebe šťastnější. Já jsem vlastně odešla od Domči a hned jsem jí psala zprávu, že zatím mě nikdo neviděl a reakce nemám, ale že je to úplně jedno. Protože hlavní je to, že já jsem fakt šťastná a strašně se mi to líbí. Absolutně nelituju toho, že jsem do toho šla. A je mi vlastně úplně jedno, co si kdo o tom bude myslet, jestli se to někomu nebude líbit, tak se mu to nebude líbit, ale já jsem prostě strašně šťastná a přijde mi, že se to hrozně odráží i v té psychické pohodě. No a co říct tak na závěr, že se ze mě stal opravdový unicorn. To je pro dnešek všechno, já doufám, že se ti tohleto video líbilo, měj se moc krásně a těším se na tebe u dalšího videa. Ahoj! Chápeš vlastní styl, já se nemusím přizpůsobovat. Dám to podle sebe, tak jak chci já. Tohle je moje cesta, můj život a nikdo mě nedostaví.